Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte ve VIP světě jediném premiérovém nepolitickém pořadu dnešního dne. No, dneska je 20. března, já jsem vám ve zprávách říkal, že je dnes první jarní den, tedy jarní rovnodennost. Dneska ve 4 hodin ráno se vyrovnal plus minus den z nocí a půjde to až do toho jarního, teda letního slunovratu. Ale o tom jsem mluvit nechtěl, to jsem říkal ve zprávách. Dneska je taky Mezinárodní den štěstí, já vím. Každý den je nějaký Mezinárodní den něčeho. Jo. Já mám jednu kamarádku, která říká, že každý den je dobrý něco slavit, protože se uh, dávají dárečky, teda dostávají dárečky. Protože dostávat dárečky je dobrý dávat dárečky, je horší, protože to něco stojí. Tak jestli dneska nutně potřebujete něco slavit, tak je to den štěstí. A v této souvislosti jsem se koukal na statistiku. No, to je mezinárodní statistika, kde se uh, zjišťuje index štěstí jo, jako v různých státech. Tak úplně nejméně šťastnou zemí jo, je Afghánistán, Libanon a Lesoto. Jo. To, to, 143 zemí se, mě, se měří a poslední tři jsou Afghánistán, lesoto a Libanon. Tak prosím vás, jestli chcete být šťastný, tak nesmíte bydlet v Libanonu, Lesotu a Afghánistánu. Úplně nejšťastnější zemí světa, kde fakt chcete bydlet, je Finsko. Proj Finové jsou nejšťastnější lidi. My jsme v 18. Z těch 143. No, to je dobrý. Slováci jsou až 42. My jsme v 18. No takhle, když v Praze jdete do autobusu, no tady to vidíte, jo, nejšťastnější země světa. První je Finsko, pak je Dánsko, Island. Hra, ale to je stejně divný, jo. Vemte si, že to jsou samý severský státy, kde mají hrozně dlouhé noci. Je to tam takový pošmourný a jsou prej nejšťastnější. zatímco takový, taková Itálie nebo Španělsko, kde furt svítí sluníčko, tak nejsou tak šťastný. Zatímco my Češi, kdy zasvítí sluníčko jako dneska, tak se cítíme šťastnější, ale jsme 18. což je dobrý. Tak se nikam nestěhujte, protože když se budete stěhovat do Finska, tak sice budete šťastnější, ale budete mít málo sluníčka. A teď další zpráva, zase k tomu mýmu oblíbenému survivoru. Prosím vás, hlejte fanoušci survivoru. To není přímý přenos. Jo. Je to opravdu nahraný. Jo. Je tam opravdu turecký štáb, který to snímá. Oni jsou jako na to připravení. To fakt není tak, že jsou kamery na stromě a snímají tam 24 hodin denně v obraz, jak tam bojou o život ty survivři. To fakt není přímý přenos. To je normálně nahraný. Jo. Není, ne, že by to nebylo náročný, ale víte, ty kameramani tam musí být a pojezdy na kamery a světla a všechny tyhle věci. Prosím vás, tak neberte to tak, tak vážně. A potom ještě není to přímý přenos. Co tím uvozuju? No tím uvozuju Ivana Jirešová a její bulvární průšvih. Prosím vás, zjistilo se, že v době, kdy ona ještě byla v Survivoru na Nově, tak byla nakoupit v Praze. No jo, ale to musí být, chápete? Ono se to natáčí trochu jako s předstihem, to není přímý přenos. Jo, Ornella Kokutová, ta podivná celebrita, tak ta taky už byla v Praze dřív, než v té televizi vypadla, chápete? To se předtáčí zhruba dva týdny dopředu. A Ivana Jerešová vypadla z toho Survivoru, letěla domů z té Dominikánské republiky a musela nakoupit. Ona říká, že to je logický, protože už to byly dva týdny, a nebo oni, to odvysílají, tak je to dva týdny. A ona, že žije sama a že by umřela hlady, kdyby nevycházela z bytu, tak musela nakoupit. A že to není podvod, jo, to není podvod, opravdu to není přímý přenos, jo, pochopte to, jo, není to opravdový, jo. opravdu tam nebojují o život a není to přímý přenos. Takže když tu koktovou, nebo tady paní uh, Jirešovou, jste potkali dřív, než té televizi vypadla, tak to je správně, chápete, to není podvod. A teď další komentář. Já jsem vždycky podezřívavý na český jako umělce, nebo jako umělce, no, nebo zpěváky, nebo modelky třeba, nebo tak, který jako říkají, že uspěli v zahraničí, že, a teď teda milostivě se vrací jako do Česka. V 90. letech to bylo možné, protože to se vlastně nedalo ověřit. Jo? Když nějaká modelka říkala, že byla v Los Angeles a tam předváděla pro světové zna, značky, že jo, tak jste to těžko mohli ověřit, protože jako nebyl internet, jo, no tak jste jí museli věřit, že jo. Nebo cinknout kámošovi do Los Angeles a říct, prosím tě, znal si Terezu Vopičkovou a vo, ne, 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 neznal, no jo, ty se asi nepohybuješ ve světě modelingu, jo. To byla spousta takových různých příběhů, jo, nebo módní návrháři, kteří říkali, že na Blízkém východě oblíkali princezny, ale nedalo se to ověřit, protože nebyl internet, jo, nebo světový podnikatel, který uspěl v Kanadě, no dobře, ale to se nedalo ověřit, tak jste mu museli věřit. A takových příběhů byla celá řada. Dneska už je to jako pro tyhle ty lidi, jako, kteří se chtějí jako milostivě vrátit do České republiky a e, prezentovat se svými zahraničními úspěchy těžší. Jo? Protože je internet, takže cokoliv řeknete, tak se dá jako relativně jednoduše vygooglit. Jo? Tak když řeknete, že jste módní návrhář, který e, má salon nebo uspěl ve filmu, já nevím jakým, v Hollywoodu... E, a, a oblíkal ty hvězdy, no tak se to dá vygooglit, kdo to tam jako dělal, že jo. No, tak, a když kecáte, tak se na to jako snadno přijde proč o tom mluvím jo existuje zpěvák který se jmenuje mikolas josef který uspěl v eurovizi nebo byl účastníkem jako eurovize vydal pár písniček dával o sobě hodně vědět jako v bulváru a tak ale vlastně nikdy jako moc neprorazil v české republice hodně se o něm mluvilo on jako zásoboval bulvár tím že nebo noviny nebo zpravodajství že prostě měl svoje problémy a tak a teď přišel s tím že jako uspěl v, jak, v japonsku že tam je jako hodně populární a, a že teda jako taky v Česku, že by mohl uspět, když už je teda úspěšný v Japonsku a že, že si teď zkrátil jméno a bude si říkat Mikolas právě kvůli jako prej těm Japoncům nebo zahraničím. Mně to přijde celý jako podezřelý, zvláštní. Jo. Každopádně stojí za to, si připomenout, že on zatím nevydal žádný album, jo, byly to jenom singly, a teď Mikolas Josef teda vydává album. Teď půjde z kůží na trh, protože tyhle ty řeči o tom, jak je úspěšný v Japonsku nebo někde a vystupuje v zahraničí a u nás ne, co jenom řeči, protože až vydá to album, tak uvidíme, jestli je dobrý nebo blbý. A jestli bude blbý, tak už ty řeči o tom Japonsku ať si nechá. A teď krátký komentář. No, já sleduju jako tu soutěž Let's Dance. Nesleduju to kvůli tomu, že by mě to nějak zvlášť zajímalo, ale sleduju Hanu Gregorovou, jestli prostě ty reakce na ní nakonec se nepřeváží na obvyklou strunu českého publika. To znamená, že Let's Dance, nebo u nás je to teda Star Dance, jo, u nás to dělá česká televize, na Slovensku to dělá Markíza, ta komerční televize, a jako jednou z těch účinkujících je tam Hanna Gregorová. No to by nešlo. Jde to, že jí je 71 roku a v česká soutěž je plná těch komentářů. Nejste dost rychlej. Nasrší z vás ta energie taneční. To tango musí prostě z vás ta, ta, ta energie stříkat a, a ty energie tam dáváte málo a jste pomalej a, a ještě rychlej a ještě rychlej. Což logicky u starších soutěžících dost dobře jako nejde, protože lidský tělo má nějaký jako zákonitosti, když tady jako vypadl David Prachas, který mu je 64, tak se do něj pouštěly půj, ty poroci, že z něj nestříká ta energie a že není dostatečně rychle a že musí být energičtější a rychlejší. A ono to vypadalo jako blbě. A David Prachas tam jako představitel slavného hereckého rodu, který prostě ví, co je účinkování na jevišti, ví, co je pohyb, tak tam tak jako stál. Mí, s takovým tím svým milým, mírně ironickým výrazem dával najevo, no, tak jste mě sem neměli zvát, že jo? když vám vadí, že mi je 64, což mě teda hrozně vytočilo. Pana Prachaře neznám, ale hrozně jsem ho tady bránil, jo. To samý Ivana Chílková. No tak dobře, tak už jí není 25. A já jsem byl hrozně zvědavý na to, jak Slováci přijmou Hanu Gregorovou. Zajímavý je, že Slováci, který je 1,70, jí přijmuli dobře. Slováci ji dobře. Takže ona postupuje tou soutěží, už tam jsou ty vyřazovací kola a ji nevyřadili. Češi ale tak dobře nepřijali. Jo. Já tady čtu komentáře, že, že je tam jako figurína a že není dostatečně rychlá a vychází rů, různý články v bulváru, že, že není teda rychlá, ne, nestříká z ní ta energie a, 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 a že jako figurína a že, si to jako, že by vlastně měla vypadnout. Tak prosím nás já vím, na mistrovství republiky ve sportovním tanci nebo latinskoamerickém tanci by určitě vypadnout měla. To. V atletice taky nesoutěží 71-letí běžci. Že jo? Mistrovství republiky nese horu normálním. Akorát let's dance nebo star dance není naštěstí mistrovství republiky v latinskoamerickém tanci.